Vítejte u další epizody našeho podcastu. Dnes tu máme speciálního hosta, pana učitele Komínka. A ten rozhovor budu dělat já s Milanem. Pozdrav, Milane. Ahoj. Takže, pane učiteli, máme tady pro vás záludné otázky. Mám tady první otázku. Máte doma kočku? Dobrý den. Kočky máme doma, co si vlastně vybavuju. Já jsem z vesnice, já nejsem z Plzně, takže já jsem vyrůstal vlastně celý život obklopen nejen kočkami, ale zvířaty obecně. Teď mám aktuálně kočku klasickou, vesnickou, Mája se jmenuje, loví a zabíjí myši velmi efektivně, ale u přítelkyně máme velkýho kocoura, britskýho, vlastně kartouská kočka to je, velkýho kocoura, ten teda myši neloví a je to jenom takovej pán domů, takže s kočkama já žiju celý život a měl jsem, pokud vím, 3 asi, který se mnou jako žili dlouhodobě, takže kočku mám teď 1 a měl jsem asi 3. Děkujeme vám za odpověď a teď tu máme další téma, protože jste nám na vše odpověděl. Takže o dějepisu. Proč vás dějepis tolik baví? Co vás na něm nejvíc fascinuje? No, taková ta jako PR odpověď, taková ta odpověď pro masy je, že historii se lidi učí. A ono je to trošku takový to otřepaný pořekadlo, já ho nemám úplně rád, protože to slyší člověk všude, ale říká se, že kdo nezná vlastní historii, tak je odsouzený opakovat. Já si myslím, že dneska se to trošku mění, tahle ta otázka. Nejenom, že kdo nezná vlastní historii, tak je odsouzený opakovat, ale kdo nezná vlastní historii, tak je odsouzený nepochopit. Protože žijeme v hrozně dynamické době, žijeme v 21. století a vy to určitě taky vidíte, že jo, přece jenom IT škola, a že hrne se to na nás odevšud a lidi dneska rádi tu historii naopak berou a dělají z ní třeba často i věci, které v ní úplně nejsou pro jejich vlastní účely. Takže já si myslím, že dějiny je důležité studovat proto, abychom pochopili, kdo jsme, odkud přicházíme, ale hlavně taky, abychom se my sami v závislosti na tom, co z té historie zjistíme, rozhodli, kam můžeme dál třeba pokračovat. Co mě na dějepise baví jako obecně, tak mě hodně baví takový ty témata, které baví asi většinu kluků, chlapů. Mě jako dítě hrozně bavily dinosauři, ale nikdy jsem se jima jako nemohl zabývat ve škole, protože v biologii jsme to vždycky skočili až jako prostě, brali jsme sice zvířátka, rostliny, ale dinosauři tam nikdy nebyli. V dějepise se tomu většinou věnuje tak jako 1 hodina a teď na univerzitě, když konečně jsem měl dějiny pravěku a měl jsem příležitost se bavit s paní doktorkou od nás z univerzity o dinosaurech, tak to bylo pro mě naprosto úžasný. A jinak mě taky hrozně vždycky bavila historie vojenství, takže koukal jsem prostě na History Channel, koukal jsem na 2. světovou, měl jsem rád bitvu o Británii, letadla, bombardéry, tanky a od toho se to nějak vyvinulo a našel jsem si spoustu dalších oblíbených her v historii a myslím si, že každý, koho baví a zajímá dějepis, tak vždycky začne něčím jedním, co ho baví a pak jako přejde k tomu dalšímu a najde si tam hromadu věcí, kterýma se může zabývat. A jaký je váš oblíbený dinosaur vůbec? A můj oblíbený dinosaurus? Já jsem hrozně dlouho měl nejradši Tyrannosaura Rexe. A myslím si, že je to založený na tom, že já jsem tu dobu sice už nezažil, já jsem dítě roku 2001, ale vyrůstal jsem s Jurským parkem. Takže v Jurském parku žil Tyrannosaurus Rex. A teď nejsem nějak vyhraněný. Jako. Mám je všechny rád tak nějak stejně, oni okolo mě tak jako existujou. Běhají studentům po sešitech, možná Stegosaura teď, když ho dávám studentům do sešitu, že? Tak asi Stegosaurus jsem můj oblíbený teď. Takže dál tady máme v dějepisu, že úplně v pořádku. Kdybyste mohli žít v jakémkoliv historickém období, které byste si vybrala, proč? 20. března 2025. A je to z toho jednoho prostého důvodu. Já nemám rád, když si lidi historii idealizují. A myslím si, že bychom měli být spokojení na jednu stranu tam, kde jsme. Protože já nevím, jestli to vnímáte, ale myslím si, že hodně to frčelo tak 2-3 roky zpátky, že se třeba na TikToku objevovaly takový ty videa,
že co kdybychom žili ve 20. letech a Charleston a večírky, že jo, plesy, bály, no jenomže taky by vám bylo akorát tak 25 let na to, aby vás mohli draftovat na druhý světový. Co kdyby jsme žili s hippíkama? To samý s válkou ve Vietnamu. Co kdyby jsme žili ve středověku? Mor. Válka. Fuj. Já jsem rád, že jsem tam, kde jsem a naopak jsem rád, že jsem tam, kde jsem, protože my dneska máme ten komfort a luxus toho, že se tím dějepisem můžeme zabývat, protože lidově řečeno nevíme, co roupa má, nevíme, co s časem. Takže já jsem spokojený tam, kde jsem. A mám bohužel takovou povahu, že často si na těch historických dobách hledám hlavně ty hrůzy a války a děsy a běsy. A i když mi třeba bitva u Kurska a tanky připadají strašně cool, tak zažít bych to samozřejmě rozhodně nechtěl, že jo. No, takže já jsem spokojený tam, kde jsem. Ale vím, že se na tohle často lidi ptají, no. Dobře, děkujeme. Máme tady další otázku, a to je, která historická událost nebo postava vás nejvíc zaujala a naopak, jaká část dějepisu je, kterou moc nemáte rád? No, já musím říct, že mě obecně hrozně baví ta historie těch válek, ale kromě toho mě třeba velmi baví antika. A myslím si, že moje suverénně nejoblíbenější historická postava je Octavianus Augustus. Takže vlastně první císař, dejme tomu diktátor ve starověkém Římě, zejména protože jeho vlastně předchůdce byl Julius Caesar, takže naprostá legenda. Potom Octavianus se říká, že Řím převzal cihlový a nechal ho po sobě zlatý nebo mramorový, takže za něj ten Řím hrozivým způsobem rozkvet. A obecně si myslím, že to byl asi dobrý politik, dobrý hlavně diplomat, protože on moc neválčil, on hodně jako vyjednával. No, takže já jsem trošku fanboy Octaviana. A co mě jako vyloženě hodně nebaví, tak musím říct, že moc mě neberou jako dějiny šlechty. To mě moc nebaví. Já vím, že hodně na univerzitě se to prožívá a i u nás v český kotlině to lidi hodně baví zkoumat, takový ty rody a různý šlechtice. Mě tohle to nikdy jako moc nebralo. Já potřebuji mít ty dějiny trošku dynamičtější. Rytíři prostě, gladiátoři, dinosauři, takový ty fakt jako živý zábavný věci. Moc mě nebaví dějiny šlechty, no. Takže asi tak. A dějiny umění nejsou nic pro mě. Tím to neodsuzuju. Mám spolužáky, který to baví a který je úžasný a zajímavý poslouchat i na univerzitě, ale mě to nebaví. Dějiny umění moc ne. Jo, jenom my máme jak rádi dinosauře, on má hru s dinosaurama. Jako Jurský park tam má. Já taky mám Jurassic World Evolution teďka. A teďka bude 2 zadarmo na Epiku, tak si to nezapomeňte claimnout. Co? Jo. Jako, já nevím, jestli se počítá Dodo jako dinosaur, ale já ho mám jako nejoblíbenějšího. Jako Bobouna nejepnýho. To už... To je prehistorický pták. Toho zažili lidi, to není ani prehistorický. Toho zažili lidi, ale jako je to dobrý pik. A obecně já třeba nás se jednou zeptala moje učitelka na vysoký, jako proč bychom nenaklonovali mamuta? A já jí na to říkám, oni to dělají. No já vím, že to dělají, ale já jí na to říkám, ale paní doktorko, já bych neklonoval mamuta. A ona, a proč ne? Já říkám, no protože za A kde by žil, že jo? Planeta se otepluje, on chudák prostě, víte, jak on měl velký chlupy, třeba 15 čísel dlouhý chlupy, šílený, takže kde by teďka žil? Představte si ho chudáka, jak bydlí někde na Boleváku u rybníku, aby se vůbec uchladil, jako, aby se vůbec uchladil. Ale hlavně my máme hromadu druhů, přesně, máme Bobouna nejapnýho, který ho lidi reálně vyhubili a reálně ho prostě, oni ho sežrali jako do vyhnutí, prostě tak moc ho lovili, až všechny bobouny sežrali. Toho bychom měli naklonovat, protože tomu jsme to udělali my. U těch mamutů a u těch dinosaurů příroda prostě provedla nějaký přirozený výběr, řekla si dobrý, tak to ne, to není ta cesta, savci jsou lepší, tak zavrhla prostě i některé ty savce potom, který nebyly ta optimální evoluční věc, no ale Bobouna jsme zabili prostě my lidi a já si myslím, že toho bychom měli naklonovat, on si to zaslouží. Já jsem taky už viděla, jako, že už baby Dodo was born, a ono to bylo fake. Vy jste říkal, že máte rád válečné období. A máte také rád zbraně? Mám rád zbraně. Myslím si, že velmi paradoxně, protože moje rodina je rodina velkých pacifistů. U nás k tomu nikdo nemá vztah, absolutně.
Maminka to se naprosto štítí zbraní ve všech podobách. Brácha s tátou to jsou sportovci, ale vůbec jim tohle to nic neříká. Ale já si myslím, že u mě to hodně souvisí s tím dějepisem, takže já i díky univerzitě, kam jsem šel ten dějepis studovat, tak jsem se dostal jsem se k předmětu branná výchova a civilní obrana. A tam moc milý pan učitel nás jednou vzal v rámci tohohle předmětu na střelnici, v rámci nějaké té průpravy, a kde já jsem si poprvé osahal palnou zbraň, což bylo zajímavé. Zjistil jsem, že mě to baví, že je to pro mě odreagování, takže další krok už byl vlastně potom zbrojní průkaz a dnes se věnuju sportovní střelbě ve volném čase. No a samozřejmě nemůžu nezmínit Airsoft, který k tomu asi jako neodvratně vedl, k tomu zájmu o zbraně taky. To jsem začal dělat popravdě řečeno spíš než ze zájmu o zbraně, protože jsem se chtěl hejbat. A chtěl jsem být aktivní, tak jsem začal s Airsoftem. To tak nějak vykrystalizovalo k tomu, že teď chodím sportovně si zastřívat. Snažím se jednou týdně. No. A jakou máte nejoblíbenější zbraň? Klidně z historie nebo nějaký experimenty, které se nedostaly jako na trh? Moje oblíbená zbraň je samozřejmě ta moje, protože s ní trávím hromadu času, že jo, snažím se zdokonalovat tu techniku střeleckou, takže já mám ona je to vlastně smyslem taky součást české historie už dneska. CZ75 je babička té mojí pistole, což je CZ Shadow 2 Compact, a CZ75 je naprosto legendární česká zbraň z naší zbrojařské historie. Ale obecně, kdybych měl vybrat jednu svoji oblíbenou zbraň z historie, tak typu, že bych určitě vybral asi Sturmgewehr 44, což je vlastně úplně první skutečná útočná puška. Němci ji zaváděli za druhé světové války, poměrně úspěšně, ale už to bylo moc pozdě na to, aby měla nějaký valný efekt. A hodně se pak propsal ten design třeba do toho, co známe všichni, což je AK-47. Takže STG-44 určitě je jedna z mých oblíbených zbraní. A nějakou perličku, kterou já mám jako oblíbenou a která se úplně moc nevidí a je hodně vzácná, tak to je rozhodně třeba puška G11, zase německá. Já hodně blízko k německým zbraním, i když moje pistole je teda česká. A ta se mi líbí, protože je to taková hodně futuristická záležitost a vlastně to mělo dokonce střílet náboje, které byly uložený bez patron. Že jsou to takové prachové částice. A zase se nám to pěkně vrací k těm mušketám, který stříleli, že jo, kule pomocí prachové náplně, takže to je taky hodně symbolický. Tak to bylo, nevím, jestli tohle nebylo moc šprťácký. Ne, děkujem. No a je podle vás normální vlastnit doma zbraň? Jestli je to vůbec teď legální, nebo jestli není, chtěl byste to zlegalizovat? Řekněte nám vaše názory. Pro držitele zbrojního průkazu je normální, si myslím, pro 90% z nich mít palnou zbraň doma. Je to naprosto legální, pokud dodržíte ty zákonné podmínky, což ty jsou poměrně složitý, já tady nebudu úplně vysvětlovat, ale člověk od nějakého počtu zbraní a nábojů musí mít doma třeba trezor, který musí splňovat nějaké podmínky. Takže já si myslím, že česká zbraňová legislativa, ten zákon, je jeden z nejlepších na světě. My jsme obecně hodně ozbrojený národ, podle mě. Čechy to baví, Češi to chtějí dělat, Češi se v tom trošku vyžívají. Jestli je to normální, já si myslím, že normální to svým způsobem je i není. Určitě narazíte na lidi, a mně se to stává, který se na vás budou koukat jako na blázna, když zjistí, že máte doma pistoli, flintu, cokoliv. Na druhou stranu já a spousta dalších lidí, který znám, tak to mají vyloženě jako koníček a sport. A je velký rozdíl tu zbraň mít doma a pak ji třeba ještě i nosit. Protože jsou i lidi, a je to u nás v naší společnosti legální, skrytě nosit zbraň u sebe během každodenního fungování. To třeba nedělám ani já, protože pro mě je to opravdu takový relax, taková pohoda. Já to mám trošku jako jogu, že jdu na tu střelnici a člověk, aby opravdu trefil terč tam, kam chce, tak musí hodně hlídat vlastní tělo, jak stojí, jak drží tělo, jak drží tu zbraň, jaký má úchop. Je potřeba hodně se sebe ukáznit, aby opravdu člověk měl pěkný ty výsledky na té střelnici.
Takže jestli si myslím, že je normální mít zbraň doma, ano, ale je těžký na tohle odpovědět, protože ty důvody, proč zbraně lidi doma mají a proč je vlastní a používají, jsou strašně různý. Myslím si obecně, že se dá říct, pokud vás to baví, pokud vás to zajímá, zbrojní průkaz a mít zbraň doma je určitě cesta pro vás. Rozhodně by to ale nemělo být řešení nějakého mýho pocitu nebezpečí a nějakého mýho pocitu, že tu zbraň potřebuju, protože mi někdo chce něco udělat. Tam to řeší policie a měla by to řešit policie. Proto máme tak skvělý systém ohledně držení zbraní a zbraňové kultury, protože Češi jsou taky podle mě hlavně rozumní a ví, co má řešit policie a ví, že ta zbraň je vždycky až to poslední řešení a často na ní ani nemá dojít. Já si myslím, že česká nátura má k tomu blízko i proto, že my jsme hodně myslivci a rybáři a to potom už jako od myslivce k tomu lovci a k tomu naháňkáři je jako hodně velký kousek. Ty lidi ty zbraně nejenom, že je chtějí a baví je, ale oni je i potřebují na různé věci, které prostě jsou to různý koníčky a opravdu se v tom skovává hromada disciplín. Já jsem prostě takovej amatér, který si chodí a líbí se mu, jak mu to padá do terče, ale pak si vemte, že máte biatlonisty, který to potřebují k jejich disciplíně. Máte opravdu lovce, který prostě se nám tady starají o obory a aby se nepřemnožila vysoká zvěř. Máte ale třeba taky skýtaře, který chodí střílet na asfaltový holuby. Prostě je to strašně široký a pestrý svět tohle. Takže a musím říct, že spousta těch disciplín by se bez toho, že mám tu zbraň doma, dost dobře dělat nedala. Protože jak se s tou zbraní mám zžít a jak se s ní mám prostě naučit, když ji nemám doma k dispozici, abych si ji osahal a abych s ní dovedl zacházet. Mimo zbraně, máte rád i tanky? Jaký je váš nejoblíbenější a proč právě tenhle? Vidím, že tohle je určitě v návaznosti na hodinu dějepisu, kterou jsem nedávno učil, že jo. Tanky, já si myslím, že má rád skoro každý kluk. Neznám kluka, kterýho by aspoň nezajímali. A můj oblíbený tank není tank, ale stíhač tanků. Je to Jagd Panther. A je to můj oblíbený tank, protože prostě vypadá cool. A to si myslím, že v dějepise je odpověď na spoustu otázek toho ražení, co je vaše oblíbené XY, tak jako u mě v 90% případů tu odpověď vyberu podle toho, že ta věc nebo ten člověk vypadá nebo je prostě cool. Pro mě dějepis je otázka toho, jak moc je co hustý. Pro mě toho samozřejmě, že je dobrý zkoumat, jak co bylo, kde je pravda a jak se můžeme poučit, co si z toho můžeme odníst, tak dějepis je prostě úžasně cool disciplína. A druhá světová válka hlavně za mě, kromě těch tanků a kromě mého oblíbeného Jagd Panthera a kromě Tigerů, který milují snad úplně všichni kluci, tak je hlavně plná strašně zajímavých příběhů. A mimo jiný, kdybych měl vybrat z druhé světové války, tak určitě většinu kluků budou bavit třeba, teďka vyšel skvělý nový seriál o SAS, takže moje jako all time oblíbený téma SAS, jednotka, která po druhé světové válce vlastně šla úplně do ústraní a pak když zajali v Londýně teroristi iránskou ambasádu, tak se znova jako vyprofilovali jako protiteroristická organizace. Fantastický příběh. A teď jsem úplně utekl od tématu. Teď jsem úplně utekl od tanku. No, takže znova s tankama. Máte nějaký oblíbený film nebo hru s tanky? Já jsem dlouholetý hráč War Thunderu, dokonce tam mám štítek, já nevím, jestli jsem stará garda nebo... Ne, Faithful Warrior, já jsem věrný bojovník jsem. Mám štítek ve War Thunderu věrný bojovník, protože asi od roku 2014 to hraju. Posluchače, stejně jako studenty na mých hodinách dějepisu to zajímalo, tak typu, že posluchače bude zajímat, koho teda hraju, tak prosím, já mainuju Německo. Můj hlavní národ je Německo ve War Thunderu. A ta motivace byla prostá, protože je tam ten Jagd Panther, že jo. Tak jsem si vybral ten svůj hlavní tank a dokonce mám koupenou i tu prémiovou variantu a hrozně se za to stydím. Mimo War Thunder, jaké další videohry hrajete? Já hraju hodně videohry singleplayerové. Hodně jsem hrál Call of Duty dřív, ale to už teď nehraju, protože prostě to pro mě nějak ztratilo kouzlo. Hlavně ta hra se asi posunula jako někam
kde já už teď nejsem, protože já jsem asi zestárnul a Call of Duty zestárlo a rozrostli jsme se tak nějak. Mimo jiný razím ten názor, že každý člověk, který má počítač a ví, že existují videohry, tak vlastní Minecraft. Takže na Minecraftu mám něco odehráno. Každý vlastní a hraje Minecraft, kdo zná videohry. Jinak hodně hraju hry právě s tématikou druhé světové války. Teďka hodně mě baví Enlisted a Hell Let Loose mě docela baví, ale to už je na mě moc učení, jako moc velká investice do té videohry časová. A jinak moje srdcová záležitost je videoherní série Stalker. Takže teďka ten druhý díl. Pro mě trochu zklamání, ale já mám rád i ty originály. Hodně rád si móduju hry, což se tady na Infizu snažím moc neříkat nahlas, protože tady jsou úplně jiný kapacity na IT, ale já jsem na sebe děsně pyšnej, když si dovedu do videohry z roku 2008 nainstalovat novou pušku a novýho chlupatýho mutanta, tak to si připadám vždycky jako Mr. Hacker, tak to jako je pík mýho IT snažení, jako. Já si moduju si. Skvělý. A modování je superový, hlavně v tom, že mně se většinou povede tam narvat třeba 20 módů do té mojí zájmové hry v tu danou dobu a furt to jako funguje, je to paráda, pohoda. No a pak vidím nějaký úplný kravina mod, třeba vyloženě jsem si stahoval na Stalkera mod, který jenom změní obrázek na plechovce fazolí. A on mi tu hru kompletně rozbil a já už jsem ji nikdy pak nedal dohromady, takže jsem musel začínat od fresh instalace prostě, takže to jako... Zase nejsem až takovej high profile hacker, abych jako mohl měnit nápisy na plechovkách fazolí, takže to... Je to zajímavý svět IT, naštěstí mu nerozumím. To tam dej. A hrál jste někdy třeba Metro? Nebo Stalkera, Escape from Tarkov? No, Metro jsem odehrál celý, to mě hrozně baví, ale na mě je to oproti Stalkerovi hodně lineární, takže pro mě to nemá úplně tu opakovatelnou hratelnost, ale Metro jako taky mám hrozně rád. Tarkov jsem hrál asi hodinu a pak mi došlo, že potřebuju, abych se nedostal do kriminálu. Takže po tom, co jsem se obořil na svoji klávesnici a svoji myš a už to začínalo vypadat, jako že by mohlo dojít k úhoně na majetku nebo na zdraví, tak jsem Tarkov v klidu odinstaloval. Takže to je můj vztah k Tarkovu, no. Jaká byla vaše oblíbená videohra, když jste byl dítě nebo prostě mladší? Ježišmarja, teď si připadám jako, že je mi třeba 80. Pane učiteli, co jste hráli v 70kách? Už jste měli Windowsy nebo ještě MS-DOS? A já opravdu jsem ale začínal na MS-DOS a moje první videohra, kterou jsem hrál. A teďka, když to takhle zpětně vidím, tak sice to bylo pixelovaný a sice ta grafika nebyla nic moc, ale v té době, kdy mi bylo nějakých 12, 11, tak možná ještě pro mě dost nevhodná videohra Wolfenstein 3D. Takže moje videoherní kariéra a Doom, samozřejmě Doom. Takže moje videoherní kariéra začala střílečkama z pohledu první osoby a mordováním nacistů a démonů v 8-bitovém prostředí. Nebo já nevím, jestli je 8-bitový, to tam nedávejte. Ajťáci mě sežerou zaživa, že to není 8-bitový prostředí. Já jsem vždycky rád takový ty červy, jak po sobě to střílí. Wormseeky, to jsem taky hrál. Tak tím jsem asi taky prošel Wormseekem. Starý zlatý čas. Takže máme tady pro vás poslední téma a to bude učitelství. A proč jste se vůbec stal učitelem? Byl to plán od začátku, nebo jste se k tomu dostal náhodou? Plán od začátku to určitě nebyl. Moje maminka to tak měla, že se prostě jednoho dne v 6 letech probudila a řekla si, budu učitelka. A vždycky to hrozně chtěla, šla si za tím. Já jsem se jednoho dne v 6 letech probudil a zjistil jsem, že chci být stíhací pilot. A možná za to, a teď když nad tím tak přemýšlím, tak možná to vedlo i k té mojí lásce k druhé světové válce, že můj tatínek vždycky hrozně se zajímal o letectví, o letadla, takže já jsem měl doma plnou prostě knihovnu knížek o letectví. No ale postupem času tak nějak jako naši zjistili, že mně připadá válka a válečnictví hrozně cool. Došlo jim, že to není úplně dobře, tak mě pak tak jako nasměrovali spíš k tomu dějepisu a pak už to nějak samo vyplynulo. Asi tím, že jsem z hodně učitelské rodiny
Maminka je učitelka, teta, strejda jsou učitelé na gymnáziu, maminka učí na základce, takže kolem mě to tak nějak vždycky bylo a to, jak se mě pak snažili rodiče nějak spíš nasměrovat k něčemu mírumilovnějšímu skrz třeba ten dějepis, tak asi ve mně nějak jako vykrystalizovalo tu lásku k tu historii. No a v tom úplně posledním tažení okolo maturity a na gymnáziu, tak to byla spíš taková série pragmatických voleb, protože živit se u nás jako historik není úplně jednoduchý, je to hodně kompetitivní prostředí a to já jsem nechtěl a zase jsem si říkal, jak uplatnit svoji lásku nejenom k dějepisu, ale i k jazyku. Takže já strašně moc miluju jazykovědu a jazyky. No a když má člověk takhle hrozně moc rád 2 humanitní obory, tak ono to učitelství se člověku nabídne tak nějak jako samo. Aby se člověk uplatnil, tak je to, si myslím, ideální varianta. Neměli by ale zájemci o učení, protože vím, že tady u nás na škole taky některý jsou, zrovna letos některý čtvrťáci si podávali přihlášku tady u nás do Plzně na Pajdu, na mojí alma mater, tak zvažte zájemci o učení, nejenom jestli vás baví ty obory, ale jestli máte hlavně rádi děti a mladí lidi, což si myslím, že je strašně důležitý. A co vás na učitelství baví nejvíc a co vás naopak štve? Já nerad píšu písemky. Nesnáším psát se studenty písemky. Protože zaprvé člověk je musí vymyslet. A já hrozně nerad si připadám, jako že podezírám svoje studenty z něčeho, co neví. Protože moji studenti většinou všechno ví, samozřejmě. Mám jenom vzorné a nadané studenty. Ale hlavně pak ty písemky třeba člověk musí opravit a já hrozně nerad hodnotím obecně lidi, ale bohužel samozřejmě, abychom se učili, tak musíme mít tu zpětnou vazbu a musíme vědět, jak se nám něco povede, jak se nám něco nepovede. Takže snažím se psát písemky, ale nedělám to rád. Co mě na učitelství hrozně baví, tak to jsou drobné momenty posunu. Protože učení podle mě není o tom změnit dítěti život v rámci 3 hodin. Učení podle mě je o tom, že, nebo v našem případě tady na střední, já pořád používám slovo dítě a není to správně ani z profesního hlediska, ani vůči vám to není jako fair. Studenti. Myslím si, že je lepší studentům dávat postupně ty střípky, tak aby oni se zlepšovali v tom, čem člověk je chce zlepšit. A pak je ale opravdu úžasný, když si to sedne a vykrystalizuje to a v té hodině je učitel překvapený tím, že ho student sám překvapí nějakým pokrokem, něčím, co by od něj nečekal. Prostě nějakým krůčkem, který udělá dopředu a v tu chvíli ten učitel vidí, že pro toho mladého člověka něco udělal a pomohl mu nějakým způsobem se zlepšit. Takže to já na to mám asi úplně nejradši. No a pak jsou to samozřejmě ty hororové příběhy, ke kterým už teďka směřujeme. Je to tak a je to otázka, jaký byl váš nejvtipnější nebo nejbizarnější zážitek ve třídě? Můj suverénně nejbizarnější zážitek ve třídě, to bylo o to pikantnější, že já jsem tady učil třeťáky, který mimochodem pozdravuju a učil jsem je tady chviličku, já jsem sem přišel dokonce jako záskok do jejich hodin angličtiny, tak jsem se tady vůbec odsnul na infizu. A měl jsem je asi 2 měsíce a pak už se tak nějak blížilo to období léta, už končil školní rok pomalu a už jsme měli takové hodiny, kde jsme tak jako hodně opakovali, zároveň jsme si hodně hráli. No já jsem jednou přišel do hodiny a všichni studenti stáli normálně u svých lavic, pozdravili jsme se a jeden nejmenovaný student ze 3. ročníku stál za mými zády u umyvadla. Běžela voda. Tak já jako mladý, benevolentní, začínající učitel jsem si řekl, aha, asi má špinavé ruce, potřebuje si je umýt. Dal jsem třídě povel, aby se posadili, začal jsem jim povídat, co budeme dnes dělat, čím se budeme zabývat a začal mi být podezřelé, že ten student si myje ty ruce už tak třeba jako 5 minut v kuse. Tak jsem se otočil a vidím k mému zděšení, že pod tím umyvadlem má ten student jenom oba 2 ukazováčky, z kterých prýští krev. A tou krví se to umyvadlo pomalu, ale jistě začalo plnit. Takže v tu chvíli já jsem poněkud jako spanikařil. Zeptal jsem se, co se děje, no a pak už následoval takový rychlý sled událostí. Mimo jiné to zahrnovalo briskní a akční zásah paní učitelky Lopatové s lékárničkou.
A budu na to vzpomínat asi jako do smrti, protože v tu chvíli jsem si říkal, tak a je to tady. A ze školy rovnou prostě na body. Mají tam pro mě už pěknou celu. Už jsem se viděl v kriminále. Došlo vlastně k tomu, že chlapci rozebírali disky na informatice a jak je ten vlastní disk, takový ten ocelový kus prostě materiálu, tak oni s tím hráli frisbee, no. Takže tenhle nejmenovaný student ukazováčky chytal ten disk a poranil se, no, lidově řečeno krve jak z vola, takže prostě veselá hodina, všeho všudy. No, nakonec to rozchodil a dokonce s náma tu hodinu jako odpracoval, takže to skončilo dobře, ale mě jako moc veselo nebylo z toho. Tak to byl můj nejbizárnější zážitek zatím tady na Infizu. A teď, když to říkám takhle, tak mi to nepřijde zase tak zajímavý. Tak asi tak. Takže, pane učiteli, moc vám děkujeme za tenhle fakt skvělý rozhovor. Byl jste skvělej, měl jste fakt skvělý odpovědi a to je od nás vše. Děkujem. Já vám moc děkuju, že jste si mě pozvali. Děkuju vám za ten obrovský dárkový koš, který všichni, co jdou tady dělat rozhovor, dostávají. A samozřejmě vám taky děkuju za to, že jsme to mohli dělat v těchto krásných prostorách Ladislavského sálu na Pražském hradě. Moc rád zase přijdu, děkuju za pozvání.